Čau lidi, já vás všichni vítám u dalšího videa a v tomhle videu se podíváme na strašně velkou rozbalovačku, nebo polovinu věcí už mám rozbalených, protože mi to přišlo z Číny a už jsem se prostě nemohl dočkat. Potom se ještě podíváme na balík z Anareusu, kde by měly být nějaký zásoby kuliček, nějaký plyny a nová zbraň, takže se rozhodně máte na co těšit. Takže užijte si to a jdeme na to. Jako první věc, kterou už jste zaznamenali možná v minulém videu, nebo vlastně to minulý video o tom bylo, jsem si tady udělal scope kameru. Je to v podstatě moje minulá akční kamera, k tomu jsem dal dalekohled a přidělal jsem to na tu Snipu. Neudělal jsem to úplně přesně, kousek tam toho okraje chybí, ten obraz není úplně ostrý, pár ještě problémů, který budu muset asi nějak vyřešit. Se mi nechtělo kupovat scope kameru třeba za 5000, tak jsem si řekl, že si prostě vyrobím. V budoucnu bych si to ještě chtěl vytisknout na 3D tiskárně, aby to bylo přesnější a místo takhle z boku si to dát nahoru. Potom ještě tady mám připravenou kýru na nabíjecí kabel a nějak si to tady protáhnu a dám si sem powerbanku. Další věc, co mi přišla z AliExpressu, je laserový zaměřování, nebo prostě takovýhle zaměřovač, kdy to takhle zapnu a ono to prostě takhle svítí a nechci svítit úplně do čočky. Ještě jsem to teda úplně netestoval, neseřizoval, ani nevím, jestli si to budu seřizovat, protože je to tady v Česku nelegální, takže ten laser si tam nebudu dávat na žádnou airsoftku. Jenom třeba kdybych točil nějaký film, třeba v nějaký zakouřený místnosti, tak by to vypadalo strašně cool, takže jsem si to koupil jenom na natáčení, nebylo to ani zas tak drahý. Ten vypínač tady na tom trošku blbne, ale to nevadí. Ještě jsem si objednal takovej nástavec, nebo prostě se to na to našroubuje, vede od toho drát a budu mít tlačítko na dálku. Takže to budu prostě takhle budu držet zbraně, budu tady mít někde ze spodu tlačítko a budu to tím zapínat vlastně na dálku. Tak jsem si tady objednal takovýhle držáky, primárně je to na zaměřovač. Já to tady mám třeba na to namontovanou baterku, anebo i třeba jiný věci nějaký. Třeba tu powerbanku bych si do toho mohl stršit nebo něco takového. Pak další věc, kterou jsem si objednal a jsem s ní fakt spokojený, je tohle pouzdro na zbraň. Je to plastový pouzdro, takže se to nějak nedeformuje. Jsou k tomu dva úchyty, tenhle je na pásek, jestli se nemýlím, a tohle je jenom prostě takhle za kalhoty. Dá se k tomu koupit držák ještě na mole vazbu, ale já jsem ho nepotřeboval, takže jsem si ho nekoupil. Funguje to tak, že je tady takhle tlačítko, a to tlačítko si takhle zmáčknete a vytáhnete tu zbraň a když ji strkáte zpátky, tak stačí jenom zacvaknout. Takže rychlý vyndávání i zandávání a mělo by to fungovat celkem dobře. Chránič na obličej, objednal jsem si ho už 15. ledna, doteď mi nepřišel, takže to jsem musel objednat znova. Konečně přišel jsem s ním docela spokojený, spousta lidí má problém s tím, když si to takhle nadá. Takže si prostě potom nemůže přilícovat, ale mě to docela vychází, takže je to v pohodě. Pak strašně zajímavá věc, co mi přišla, je tady to. Jestli se koukáte na Novriče, tak ten má něco podobného. Takovýhle popruh. Takhle si to zapnu. Můžu si to napolohovat, jak chci. Takže to může být prostě na velkýho chlapa i na malý děcko, což je strašná výhoda. Tady máte mole vazbu z boku a k tomu jsem dostal dvě takovéhle kapsy. Mohl jsem si objednat i tu třetí, ale ta třetí byla strašně velká a myslím si, že bych ji nevyužil. Tady ta velká, ta je jenom takhle jednokapsová a tady má další mole vazbu. Ta menší, ta má dvě kapsy. Plus ještě tady vepředu má takhle díru na nějakou třeba propisku nebo něco. A tady si můžu dát třeba vysílačku nebo nějaký zásobník třeba nebo tak. Tady jsem se ještě objednal sumku na zásobníky k té zbrani, takže na to se podíváme za chvilku. Ty zásobníky tam pasují docela dobře, tak si to takhle připnu, vyjde se tam i plnička, takže to můžu mít jako sumky na plničku. Stálo to 60 korun tady v Česku, nejlevnější, myslím, že nějak 150. Myslím, že to bylo celkem výhodné. S tou kvalitou jsem taky spokojený. Občas třeba najdu místa, kde se to malinko páře. Za těch 60 korun, jakože si myslím, že dostanete fakt hodně. Pak jsem si objednal takhle suchý zipy. Takhle jsou toho dvě role, teďka myslím, že každá role má metr, nejsem si jistý. Je to 10 cm široký, takže si to budu moct na něco našít. Rovnou jsem to na něco použil, to si dneska ukážeme. Mám tady blůzu, která má na ramenou takovýhle suchý zipy a já jsem si říkal, že bych si tam mohl dát nějakou nášivku. A protože se dívám na Hvězdnou bránu,
tak jsem si takhle koupil tuhle nášivku. Já vám ji ukážu takhle zblízka a zezadu takhle jsem si našel ty suchý zipy, protože neumím přišívat, tak se mi to tady trošku páře. Ale jinak jsem s tím naprosto spokojený. Ještě teda v tom balení bylo víc nášivek z Hvězdné brány. Na všechno, s čím jsem spokojený, což si myslím, že je vlastně všechno. Ale tak budete mít v popisku odkazy. Máme tady asi poslední věc, jestli se nemýlím. A mám tady takovýhle krásný pouzdro na zbraň. Prvně se asi podívám dovnitřku. Je to nějaký vypolstrovaný, je tam nějaký molita nebo něco. Tady máte suchý zipy na uchycení zbraně, to teda nepoužívám. Tady to nevím na co, asi taky nějaký uchycení, nevím. To je hlavní kapsa, jinak to pouzdro má necelých 120 cm. Objednal jsem si 120 cm, snipa má nějakých, nevím, 115 třeba, netuším. Takže to pouzdro je trošku menší, než tam psali. Ale mi se tam do toho ta snipa vejde úplně na centimetr, takže jsem s tím spokojený. Tady je menší kapsa, co je zajímavý, tak se mi do toho vejde zároveň snipa i P90. Taky je to vypolstrovaný hezky, tady máte taky uchyty na zbraň. Tady jsou ještě takovýhle dvě pouzdra na zip, tady koukám, že je nějaká guma, že si taky tam můžete něco zachytit. Další kapsa, taky takhle s gumou vevnitř. A potom jsou tady ještě dvě menší kapsy, z toho tady ta je ještě dělitelná vevnitř na vlastně dvě kapsy, takhle příčně. Můžete to přenášet přes tady ty úchytky, nebo ještě na druhé straně jsou takhle úchyty na záda, což je mega fajn. Plus ještě tady je vlastně tady to ucho, za který to můžete taky přenášet. Tady koukám, že je nějaký další zip, ten jsem ještě ani neviděl. Jo, ten je takhle na obě dvě strany až do konce. Vidíte, že to tam pasuje fakt přesně, úplně na centimetr. Když ještě někam jedu, tak tady si třeba dám plyn nebo něco, abych ušetřil místo v baťohu. Na to, za jakou to bylo cenu, tak jsem fakt překvapený. Taky jsou tady prostě některé místa, kde se to třeba trošku páře, nebo tak jako za tu cenu. Tady v Česku bych to sehnal asi tak za trojnásobnou cenu, si myslím minimálně. Takže jsem fakt rád, že jsem si to koupil a neměnil bych. A to bylo všechno z té výbavy, kterou už mám rozbalenou a teďka se podíváme na balík z Anáreusu. Strašně dlouho jsem se na něj těšil, protože když jsem si ten balík objednal, tak jednu věc neměli skladem, ale už to naskladnili a do dvou dnů od naskladnění už to mám doma. Takže já bych chtěl poděkovat Anáreusu, že mi na to dal slevu a že mi umožňují takovouhle spolupráci. Takže se do toho podíváme. Má to asi 8 kilo, co jsem se tak díval. Takže jako úplně lehký to není. Tady je nějaká faktura. A co tady máme? Jeden plyn, druhý plyn, třetí plyn, čtvrtý plyn. Máme tady 6 pytlů kuliček, 20, 25, jestli se nejmí, 23 a 2 pytle 40 do snipy. Pak tady máme asi tu nejzajímavější věc. Nemyslím tady ty malé dvě krabičky, ale dost to s tím souvisí. Mám tady dva zásobníky, je to do Glocka 17, ale mělo by to pasovat i do 18, tak snad to tak bude. Aha, lol, ono to jde otevřít takhle. Tady máme teda druhý zásobník. Tady máme tu nejzajímavější věc. Glock 18C návod, zásobník. A ten samotný Glock. Tady máme vyteklý nějaký jakože olej nebo co to je. Ale tak to si potom utřu. A jinak vypadá dost dobře. Musím říct, že tady ty gíry byla jedna z věcí, které se mi na tom nelíbily, když jsem si to kupoval. Ale jsem docela mile překvapený, protože to na tom vypadá takhle jakože fakt dobře. No a půjdem ho vyzkoušet. Já vás vítám asi po jednom týdnu používání toho Glocka. Vystřílil jsem jeden celý tady ten plyn. Tohle bude takovej rychlej první dojmy, nějaká recenze po týdnu používání. Co se týče vzhledu, tak mě se Glocky jako docela hodně líbí, takže s tím nemám žádný problém. Když jsem si ho kupoval, tak jsem se bál trošku tady těch děr, protože na těch obrázkách mi to připadalo příšerný, ale takhle ve skutečnosti se mi to i jakože líbí, že jednou mi spadl do bláta, takže jsem celý závěr rozebíral.
Naštěstí ta konstrukce je docela jednoduchá, takže jsem to za chvilku měl zase složený a nemusel jsem u toho nějak extra přemýšlet. Co se týče hop-upů, tak když je teplo, já nevím, tak je třeba nějakých 12-13 stupňů, tak ten hop-up je takovej, když je na maximum, tak to lítá buď rovně nebo malinko dolů, takže toho hop-upu je málo. A když je naopak zima, třeba pod 10 stupňů, tak to lítá pořád takhle nahoru. Nahoru mi to vždycky lítalo, když jsem měl hodně jakoby nový plyn, tak mi to lítalo vždycky nahoru, teďka nevím, jestli je to tou teplotou nebo tím plynem. Říkám to, rovně jsem to nikdy neseřídil, buď to vždycky lítalo to buď vždycky nahoru nebo dolů, ale když to lítá dolů, tak si prostě takhle nadmířím malinko a je to v pohodě. A teď bych vám řekl nějaký věci, které se mi na tom líbí, a nějaký věci, které se mi na tom nelíbí. Ten pohyb toho závěru se mi zdá takovej levný, jako občas se to prostě nějak jakože celý kejve přijde mi, ale to byl můj první takovej pocit a jako zjistil jsem, že se mi s tím pracuje fakt dobře, že je to fakt jako bytelný. Velký problém ale mám s plněním zásobníků. Nevím, co se honilo hlavou tomu člověkovi, když to vymýšlel, ale to plnění zásobníků je fakt hodně nepříjemný. Jestli tady vidíte tady tu zarážku, tak ona vůbec jakože nevystupuje, takže to musíte tam nějak takhle narvat prst. Mimochodem ta pružina je celkem jakože tuhá, takže musíte fakt tlačit a teďka tam musíte dát ty kuličky. Samozřejmě v téhle tu chvíli mě to úplně rve prst a taky mě štve, že to musí být prostě do toho stromečku, protože se to plní fakt blbě a vždycky mi tam nějaká kulička prostě jde bokem. Takhle by to mělo být v tom jakože stromečku, v tom dvouřadovém zásobníku, ale prostě občas se mi stane, že nějaká kulička tam prostě přeskočí a nejde to, až jsem se nenaučil to sklepávat, takže musím vždycky dát všechny kuličky a plnit to od znova. Co se týče nějakých teplot, tak ty 12 stupňů mělo by to fungovat úplně bez problému. A včera mi to trošku blblo, sice mi to střílalo, ale vždycky, když jsem vystřelil, tak tady mi utíkal plyn. A to bylo nějakých, nevím, 7 stupňů, 6 maximálně mín nebylo. Takže se podíváme, jak to teďka střílí. Tak, máme prázdno. Se podíváme na full auto. Já to tady přepnu. Teďka se jedna odrazila na mě. Co se týče přesnosti, tak je to hodně přesný. Fakt to lítá tam, kam mířem. Problém je, když střílíte rychle. Nemusíte ani střílet full auto, ono stačí prostě semi střílet rychle. Kdyby bylo dovolený v budovách střílet full auto, tak tím krásně pročistíte celou místnost, protože to má rozptyl jak brokovnice. Ale většinou budete střílet na dálku, takže potřebujete, aby vám to střílelo přesně. Jo, takhle když nějak budete střílet, tak vám to bude střílet rovně. Když budete střílet úplně prostě takhle, jo. Tak to bude jak to full auto a bude to strašně nepřesný. Já už jsem s tím i byl na malý akci, bohužel vám to neukážu, protože se mi vybila kamera a nenatočilo se mi to. Rozhodně to budu používat jako sekundárku a rozhodně z toho nějaký killy uvidíte. A těším se na to, protože tohle nosit tady anebo P90 na zádech, tak to je docela rozdíl. Když je tohle moje první plynovka, tak jsem s tím fakt spokojený, nemám s tím absolutně žádný problém. Střílí to jak má. Když s tím střílíte nad 10 stupňů, tak to střílí. Teďka jak se viděli, jak jsem měl ty zpomalený záběry tou automatikou, tak mi tady utíkalo vzadu plyn. To se mi stává jenom, když je tomu zima. Když je tomu teplo, tak se mi to ani moc jakože neděje. Ten plyn z toho moc neutíká, když je teplo. Taky jsem si teďka vzpomněl na jeden problém, za který si teda asi můžu sám. Ale já jak prostě takhle držím tu zbraň, a střílem třeba to full auto nebo něco. Občas se mi stává, že omylem zmáčknu výpust zásobníku. Takže takhle jsem už asi 3x střílel a prostě vypadl mi zásobník ze zbraně. Takže to je docela problém, ale říkám, můžu si za to sám, protože mi tam vždycky sjede prst a prostě zmáčknu si to. Chtěl jsem k tomu říct nějaký svůj názor, až na to teda plnění zásobníků, to mě fakt štve.
je to nepříjemný, možná už to trošku začínám umět, nebo ta pružina trošku povolila, těžko říct. A není plyn. Tak jo, tohle by bylo pro tohle airsoftový video všechno, já doufám, že se vám to líbilo. Chtěl jsem vám ukázat nějaký věci, co jsem si koupil. Teďka mám zhruba všechno, co potřebuju, takže si asi nic v této době kupovat nebudu. Maximálně si budu dokupovat ty plyny, protože mi přijde, že to fakt rychle ubejvá. Teď jsem jeden vypotřeboval za týden, možná necelý. Ale s tím fakt sranda, jsem rád, že jsem si to koupil, koupil bych si to znova. Děkuju Anareusu, že mi na to dal slevu. A vy se můžete těšit na další video. Uvidíme se zase příště a čau. Ale prostě, když budete fakt úplně... Ale prostě... Ale když...